Bonzi napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Ahoj, tady Kusovka. Vítám vás u dalšího dílu Rockmusic.cz, ve kterým vám představím excentrickou zpěvačku Slavěnu Tiger, thrash metaláky Atomic Warhead a taky se tu dozvíte, co se bude dít na letošním Basin Firefestu. Takže si tu užijeme další skvělý pecky od skupin Hentai Corporation, Satisfaction a Mean Messiah. Mým prvním dnešním milým hostem je zpěvačka Slavěna Tiger. Slavěno, ahoj, jsem rád, že jsi na nás udělala čas a přijela jsem do studia pořadu Rockmusic.cz. Ahoj ti Petře a ahoj ti milí posluchači. Jak vlastně vzniklo tvý umělecký jméno Slavěna Tiger? Tak Slavěna je moje reálné jméno, ano, který mi dali rodiče, a Tiger, protože mi vždycky říkali, že jsem jako tygr, že jsem rozzuřený jako tygr a že jsem taková trošku divoká. Je to tím, že máš v sobě hodně energie, přebytek energie, kterou musíš nějak ventilovat? Je to tak, jak to víš. Tak, jdeme za tvojí muzikou a dáme si teď ukázku, aby jsme věděli, o co tady vůbec půjde, o čem bude řeč. A ta pecka se jmenuje Lion with a Crown. Mm-hmm. Tak dobře poslouchejte, co se taky dá napsat a zrodit v té naší České rokové republice. Lion with a Crown, která nám tu právě dozněla, nezní úplně jako česká produkce. Tak kde je autorský původ tvých písní? Tohle vlastně složil Good John Production, který se vlastně věnuje tomuto stylu, a já jsem si vlastně od něj odkoupila ten instrumentál a do toho jsem si vytvořila text a melodii.
Jak ses vlastně dostala k muzice? Protože ty máš vystudovanou technologickou univerzitu, což je úplně jiná disciplína než rocková muzika. No, vlastně už od malička, když mi bylo, myslím, že tak 5-6 let, tak táta přišel s tím, že budeme se ségrou hrát na klavír. Já jsem potom chtěla strašně moc tančit balet, takže se k tomu přidal balet, což podle mě s tím hodně souvisí. Člověk musí jít na rytmus, je to vlastně pořád je to hudba. A pak hlavně další umělecká disciplína. No, a pak moje ségra začala hrát na fagot. A protože nechtěla chodit do orchestru sama, tak otec mi myslel, že já budu chodit na hoboj. Budou chodit všichni tři. Takže jsme pak chodili všichni tři, vlastně ségra, táta a já, do orchestru. Takže ty jsi z muzikantské rodiny. Ty geny tam jsou po tátově teda. Přesně tak. Dáme si další písničku od tebe, protože si myslím, že bychom toho tady měli od tebe pustit co nejvíc, tak American Pie, chceš tomu něco říct? Ještě jsem možná chtěla říct ještě k té první písničce něco. Tak pojď. No to je právě, že jsem tu první písničku, ten Lion with a Crown, to jsem vlastně složila něco ve stylu toho, že mám hodně toho ohně a že vlastně bojuji s těmi vodními lidmi, takže je to vlastně jako vlastně boj ohňového království proti vodnímu. Tak se mnou by si mohla být hodně zpřízněná, protože já jsem ve znamení ryby. Jo. Ale v čínským jsem drak, jo, což je docela peklo dohromady. To jsme teda. No, já tam mám velikánský rozpory v tom. Jako. No. No. Ale tak žiju a tak ryby jsou takový celkově. Poslouchat American Pie. American Pie, vlastně to mě oslovil jeden Čech ze zahraničí, že se mu líbila moje první písnička rocková a přál si, abych mu složila něco pro něj. A já jsem si vlastně vyslechla jeho příběh a tak dále a dohodli jsme se, že vlastně ten příběh uděláme vlastně na míru pro nás oba. Takže tak. Takže je to vlastně písnička pro něj o něm. Dobře, tak jdeme poslouchat. Jdeme poslouchat. American Pie, Slaviana Tiger. Drink.
Music.cz. Tady ten single se proměnil i v hodně profi natočený videoklip. Tak jak jsi užívala jeho samotný natáčení, Slaveno? To tě bavilo, viď? Exhibovat? Co? To tě celkově baví. Ty mě nějak znáš. No, ty mě nějak dobře vidím, znáš. Vidím tě poprvé v životě. Ale nějak mě dobře znáš. No, hodně jsem si snažil najít o tobě nějaký informace, protože ty seš jakoby umělecky hodně zajímavý človíček. Děkuji, jsi milej. Tak to děkuju. A tak to ty určitě taky vnímavý, že jo? Ryby jsou hodně vnímavý. Jasně. A vlastně kde jsme to skončili? Jak jsi užila ten videoklip? Jo, American Pie. No, já to vlastně točím s kameramanem Františkem a všichni ti kluci, kteří byli v něm, tak jsou moji přátelé a mám je moc ráda a mám s nimi moc hezký vztahy, takže... A oni s tebou, že jo? Protože jsi krásná ženská, tak kdo by nebyl? A to ne, ale tak byla sranda. Je s klukama sranda, jsou to hodný kluci, takže dobrý. Ale vy záží všichni jakoby rockeři, že jo? To jsou lidi, kteří asi neposlouchají jinou muziku než rockovou. Proto jsou ti zpřízněni, si myslím. Přemýšlím. Určitě ano. Možná proto byli tak ochotní mi v tom pomoct. Kdybych asi chtěla něco jiného, tak by se jim možná tolik do toho nechtěla. No, já si taky myslím. Ten obraz je úplně jasný, kde ten klip můžeme vidět. Na všech platformách. YouTube jako třeba. Na Vivo. Já jsem to vlastně uploadovala na DistroKid. A takže i Apple Music. Musíme taky říct, že bude uvedený do červencového speciálu TV Rock Parády. Což je pořád, který budeš vidět na TV Rebel a na televizi V1. Tak jsem zvědav na ty ohlasy, protože si myslím, že by to mohlo být dobrý. Co si myslíš ty? No, ještě plánuji udělat jednu českou. Teda tu už mám skoro hotovou. Takže to si myslím, že se bude Čechům určitě líbit víc. Že to více ocení než ty anglický, že? Slavino, co ty ještě miluješ, kromě muziky, v tom tvým extravagantním životě? Já toho miluju strašně moc. Tak ty zásadní věci, pojď říct. Tak třeba z jídla miluju tataráky a hovězí. Ano. To vždycky vím, že si to musím dát, abych měla energii. Takže můžeš i plesnivý sýry, viď? Jo. Jezdit v autech bez střechy. Jo, určitě. Jo. Tak asi mám ráda strašně fajn lidi, kteří si stojí za svým názorem, kteří jsou upřímní a loajální, takže to mám určitě ráda. Taky máš ráda určitě latex. Přesně, protože já, když jsem se podíval na tvůj Instagram, tak tam jsi taková královna latexu. Přesně tak. Hlásíš se tomu? Určitě. Jo. Já právě si myslím, že je to pro spoustu lidí dost osvobozující, protože spousta domin a tak dále, tak se vlastně skrývali za škraboškou, vlastně si to, že takový nejsou? No. Myslíš o té opravdovosti, že to je? No, spíš, že spousta těch domin a spousta těch lidí se vlastně za to stydí a skrývají se. Ale já jsem vlastně přišla s tím, že je to normální, že jsem si nechala i svoje vlastní jméno, Slaviana. Což asi... To určitě. Což je jako strašně netradiční, protože všechny ty dominy mají vlastně jiný jméno, mají přezdívku, ale já vlastně jako Slaviana zachovávám všude, protože si na nic nechci hrát, mám čistý štít a chci být vůči všem otevřená a upřímná. Existuje nějaká tvoje kapela, nebo plánuješ ji postavit do budoucna a začít tady tu muziku koncertovat? Jo, určitě, to bych si moc přála. Máš doménu nějakou internetu, třeba jako slavinatiger.com nebo něco takového? No. Kde tě najdeme na netu? Instagram je jasný, to jsme tady práskli. Facebook máš? Jo. Určitě, tam jsem taky pátral. Tak kdybyste chtěli vidět ty šílené věci, které mě nejvíc baví. Chtěli. Co jste určitě ještě v životě neviděli. No, ano. Tak určitě používám Twitter, potom platformu YouTube, Spotify, Facebook.
Twitch. Takže Slavina Tiger ještě ve vyhledávači, no, je jasná, tam no, to všechno přesně, naskočí. Přesně jo. Tak. Slavino, já ti moc krát děkuju a držím palce. No. Já ti taky moc děkuji, Petře. Nemáš vůbec za co. Ahoj. Pápa. A zase příště. Pápa, někde pusinku s tebou. Všem. Rád se potkám. A teď si dáme od Slaviny Tiger ještě třetí ukázku, aby jsme dokončili to, jakou muziku teďko Slavina dělá. A ta pecka se jmenuje Mermaid. Tak jdeme poslouchat. Jo, a ještě bych, můžu vám k tomu ještě něco ano. říct. Právě tu mořskou panu, když jako v překladu do češtiny jsem složila, protože se mi strašně líbila myšlenka toho, že jsem jako mořská pana a že vlastně hledám to pravé srdce, že se živím srdci těch námořníků a potápěčů a dokud nenajdu to pravý srdce, tak vlastně se dál musím jakoby živit tím kanibalstvím. Což mě přišla taková dost sadistická, ale vlastně i jako vzrušující představa. Až takhle to máš zen. Jo, takže proto se to takhle jmenuje a proto to vlastně, je to vlastně písnička o tomto příběhu, o tyhle ty mojí fantazii. Eating their hearts will save my breath. But who is the one? Who is the one? Nothing hurts like love. Že pivo dělá hospodský. Na tom určitě něco je, ale než se pivo dostane na stůl v krásně oroseném půl litru, trvá to spoustu dní a stará se o něj spousta lidí. U nás ve Svianech se pivu věnujeme opravdu poctivě. A proto má naše pivo lahodnou chuť a vy si jej můžete vychutnat, kdykoliv si vzpomenete.
Mým dalším dnešním milým hostem je půvabná PR manažerka Beijing Fair Festu Tereza Koudelová. Teres, ahoj. Ahoj, moc díky za pozvání. Pojďme teď říct našim posluchačům zásadní informace, tedy kde, od kdy do kdy a od kolika hodin budou otevřeny brány letošního Beijing Fair Festu. Takže festival se bude jako tradičně konat ve Spáleném Poříčí, a to od středy 26. do soboty 29.6. A co se týče otevírání, tak parkoviště a kemp bude pro fanoušky otevřen už od úterý od 6 večer. Stejně tak bude otevřená i roková hospoda. A samotný festival a brány festivalu budou otevírat ve 2 hodiny a první kapela bude potom startovat v 5. Ve středu. Ve středu tady zahrajou taky Hentai Corporation, jestli se nepletu. Tak já bych teď našim posluchačům od nich zahrál jednu jejich silnou pecku, která nese název We Will Survive. Tak jdeme na to? Jdeme na to. Tak jo, Hentai Corporation a Beijing Fair Fest. Teresko, kolik tu zahraje celkem kapel a můžeš nám představit program, jaký kapely tu zahrajou, v jaký dny a kdo budou ty největší taháky? Určitě, tak fanoušci se letos můžou těšit na celkem 42 kapel. Co se týče středy, tak jak už jsi zmiňoval, budou to například Hentai Corporation a den budou otevírat například Acid Force a večer budou potom Band of Sacrifice, anebo jako hlavní headlineři toho dne budou Fear Factory.
Ve čtvrtek se potom fanoušci můžou těšit například na 1000 Bombs, kteří celý den otevřou, potom například Dream State, Nears, Niakara, Asagraum a řadu dalších. Jako večer, jako hlavní kapely se pak můžou fanoušci těšit na Rotting Christ, potom Battle Beast, Insomnium a večer uzavře black metalová Holder. Pátek pak budou například Dead Roots, Shogun Tokugawa, As Everything Unfolds, Celeste nebo Suicidal Angels, dál taky Halloween, Skalmold, Kutalax, Arkona, večer pak Flash God Apocalypse, In Extremo a hlavní hvězdou dne bude Cataclysm. Večer pak budou končit Panzerfaust a sobotu. V sobotu potom budou hrát Dogma Art, Fata Morgana, První hoře, Satisfaction, Hateman, Danger Face, Kraubar, Pan Lynx a večer bude pak Silná trojka a to budou Destruction, Cradle of Filth nebo Blind Guardian. Tak jak jsme teď slyšeli, tak line-up je opravdu nabitej až po střechu. Tresko, jak dlouho dopředu se musí takhle velký festiák začít připravovat a kolik na to musí pracovat lidí, aby to ve finále všechno klaplo na 100%? Tak samozřejmě festival to tedy není malý, jak říkáš, takže ty přípravy vlastně probíhají úplně celý rok. Samozřejmě většinu roku je to vlastně nějaký jako menší tým, který samozřejmě bukuje kapely, řeší sociální sítě a vlastně staví úplný základ toho festivalu, ale potom, když se budeme bavit o opravdu tom festivalu jako takovém, když probíhá, tak to už je úplně jiná písnička a no, jasně. Vlastně v řádu opravdu desítek lidí. Počasí máte objednaný? Tak samozřejmě doufáme, že poručíme větu k dešti a že bude to počasí co nejlepší. Ty jsi taky říkala, že na letošním Beijing Firefestu, který proběhne od středy 26. do soboty 29. června ve spáleném Poříčí u Plzně, zahrajou taky Satisfaction. Tak já bych teď našim posluchačům pustil od nich pecku Sick Love. Tu naspívali s výbornou českou rockovou zpěvačkou Hankou Kosnovskou. Tak dáme si zase trošku muziky, no. Beijing Firefest 2024 a Satisfaction. Just like Celtic heart.
byli Satisfaction s Hankou Kosnovskou a jejich velký hit Sick Love. A já už tu mám na telefonu jejich frontmana, Broňu Mítku. Broňo, ahoj. Ahoj, ahoj všem. Který den a od kolika se můžeme těšit na váš nabušený koncert na letošním Basin Firefestu? Hele, hrajeme v sobotu 29. června ve 13.40. To je vlastně zavírací den celého Basin Firefestu. Budete tu hrát už nějaký písně z vaší nový zdařilý desky? Jo, budeme hrát asi 6 nových věcí z té desky, takže vlastně převáženou nebo polovinu té nové desky, takže se lidi mají na co těšit. Co pódiový show? Bude něco novýho, Broňo? Třeba jakože bude stát váš basista Honza Simota v klidu celý koncert vedle bubeníka třeba? No my jsme původně přemýšleli, že bychom k nový desce ho přivázali k basovému aparátu, aby dal pokoj, jo. Protože mě bolí lokty a záda, jak jsem otřískaný od basy. Ale nakonec jsme usoudili, že ne, že to je součást naší show, takže ho necháme bejt, ale budeme mít nový backdrop a budeme mít jakoby designově sladěný pódium k nový desce. Tak já myslím, že to Honzovi sluší, když skočí z toho pódia mezi lidi s tou basou veď, a proběhne se po areálu. To je docela jako velký show a myslím si, že spousta lidí se na to i těší, jako že jo. No, my taky, protože občas nevíme, kde ho máme potom. To jsem si všiml na několika koncertech. Dobře, kde najdeme kapelu Satisfaction na netu, ještě pojď připomenout. Buď na Facebooku, anebo na našich stránkách www.satisfaction.cz. Jasně, tak ať se zadaří, ať máte před pódiem aspoň 3000 lidí a budu se na tebe těšit zas někdy příště. Měj se krásně, pozdravuj partičku. Ahoj. Jo, děkuju moc krát, mějte se hezky, díky, čau. A teď zpátky tady k Teresce Koudelový. Teres, jak je to s lístkama? Lístky samozřejmě můžou všichni zájemci, kdo by chtěl na festival zakoupit na našich stránkách. A můžou si koupit jak tedy permanentku, která je za 2290 korun na všechny dny. Tak potom, kdyby někdo nemohl na celý festival, tak může jet na Bejzy na otočku, jak tomu říkáme. Ano. A jsou potom lístky od 1000 korun. Může si to člověk koupit jak sám pro sebe na ten jeden den, případně i pro vlastně partu svých kamarádů v rámci lepší stupenky za lepší cenu pro tři osoby a jet vlastně s partou kamarádů na jeden den. Budou i nějaký speciální vstupenky třeba pro mladý rockery? Určitě. Máme připravenou i speciální festivalovou permanentku pro děti, pro juniory od mezi 13 a 17 let za speciální cenu 990 Kč. Co veřejná doprava? Jak se dostanu, když nepojedu autem? Když nepojedou fanoušci autem, tak pro ně máme připravenou jako minulý rok rokovou linku, která bude pendlovat mezi festivalem, Nezvěsticem a Plzní. Pojďme rekapitulovat. Kdy, kde, s kým, jak, proč, za kolik? Takže Spálené Poříčí od 26. do 29. 6. A těšit se fanoušci můžou jak na Fear Factory, tak na Battle Beast, nebo Insomnium, Cataclysm, In Extremo, Blind Guardian a nebo Cradle of Filth. Pojď nám ještě prozradit, na jaký net adrese se dozvíme veškeré podrobnosti o letošním Basin Firefestu. Jsou to stránky basin.cz. Teresku, já ti moc krát děkuju za krásnou pozvánku na letošní Basin Firefest a držím palce, ať přijde krásný počasí, přijede mega lidí a aby bylo na další ročník. Měj se moc hezky, pozdravuji ostatní a těšíme se letos 26. až 29. června ve Spáleném Poříčí na Basin Firefestu. Ahoj! Ahoj, díky moc a taky se na všechny těšíme. A protože tu ve středu večer zahraje taky hodně dobrá Mean Messiah, tak si teď od nich dáme píseň Clouds. Like a distant thunder, rains back, blows my heart.
Nazdar, očividně máte hudební vkus. Ten si ale žádá i správná sluchátka. Když si uvědomíme, na jak drahé aparatuře se ty pecky nahrávají, tak je přeci nesmysl je poslouchat na sluchátka za pár korun. Zvuk vašich oblíbených interpretů vás musí nadchnout. Hudba je jako láska a všechno, co k ní patří. Nejde ji vychutávat na půl. Proto volím Sennheiser. Lásku na první poslech. Život je moc krátký na špatná sluchátka. Sennheiser. První ryze českou rockovou televizní hitparádu s názvem TV Rock Paráda můžete sledovat na pravé rockové televizi Rebel a online na rockparada.cz a nezapomeňte, že každý měsíc hrajeme o mega balík rockových dárků. Mým dnešním posledním milým hostem je Ondra Somol, bubeník přísně thrash metalový partičky Atomic War Dead. Ondro, ahoj. Ahoj, ahoj. Pojďme teď našim posluchačům říct, kdy a kde jste vlastně vznikli. My jsme vznikli na konci roku 2022. Jste hodně mladá kapela teda. Ano, skutku jsme. Většinou jsme se dali pohromadě přes internet, přes inzeráty a přes Instagram hlavně. Jaký máte věkový průměr? Náš věkový průměr je momentálně, bych tak odhadoval, 17 let. Ty bláho. A to už to dáváte takhle, jak si tady dneska pustíme, to vlastně uslyšíme. A kde jste vznikli? Vznikli jsme ve Přelíci. Jo, to je kde? To je malá vesnička u Kladna, kde... Tam ji zkoušíte. Tam i zkoušíme. Jo, dobře, jdeme za vaší muzikou a dáme si od vás z vašeho debutového alba pecku Time to Strike, tak, aby naši posluchači věděli, zač je toho loket.
Máte natočen debutový album, tak co bychom o něm, Ondro, měli vědět? Pojď ho představit. Naše debutové album nese název Beware the Dead. Má 13 skladeb a řekl bych, že to je velmi pestré album. Nesnažili jsme se hrát víceméně jenom takový ten klasický trash. Zkoušeli jsme je různě experimentovat s jinýma jako žánrama. Vnesli se tam různý influence nás všech. Mm-hmm. Řekl bych, že asi nejvíc se to podobá Megadeth starým a řekl bych, že tam jsou prostě vlivy i třeba Pantery a z mý strany, co se týče bicích, tak bych řekl, že i hodně Metaliky a, mm-hmm. a tak. Mm-hmm. Kde jste ho točili a jak dlouho jste byli ve studiu? Točili jsme ho v Česticích, kde je hodně známé studio, které nese název Hellsound. Mm-hmm. Strávili jsme tam přesně týden. A jak jste si to užívali? Většina z nás neměla moc zkušeností s nahráváním alba, bylo to vlastně první, jste byli ve studiu? První, no. Co jsme byli ve studiu jako takhle kapela. A já jsem si to osobně moc užil, řekl bych, že kluci taky. A no, výsledek dobrý, jste spokojený? Určitě, určitě. Že jo, viď? Určitě jsme spokojení. Je to tak syrově, jak by thrash metal měl a znít, ale přitom je to i z druhé strany takový hezký uhlazen na některých efektech, a takže má to hlavu a patu. Představ další trešáky skupiny Atomic Warhead. Kdo tu s tebou ještě hraje a jaký máte nástrojový obsazení? Takže dále se mnou v kapele Atomic Warhead hraje kytarista a frontman kapely Marian Fila, kytarista rytmický Daniel Špac, který taky dělá backing vokály a hraje sola. Záleží zrovna na kompozici skladby. No, jasně. Kluci si to jako vždycky rozvrhnou, jak je potřeba, aby to bylo jako hustý. Ano, ano. A dále teďka máme nově basáka Ondřeje Bakaláře, který plní svoji práci na jedničku a jsme na něj moc pyšní. Tvrdí spodek. Ano. Jasně. Ano. Kdo píše noty a kdo texty u vás? Noty píše převážně náš frontman Marian a zároveň je i autorem textů. On je takovej, že má z nás momentálně nejvíc nápadů asi a my jako na tom stavíme následně. Hmm. Takže aranžujete dohromady. Ano, ano, samozřejmě. Dobře. Dáme si teď od vás další ukázku z vašeho debutového alba a ta pecka se jmenuje New Fountain. Tak pojďme si poslechnout, že opravdu jako žánrově v tom metalu se pohybujete mezi různýma kolejema bariérama. Tak dneska Atomic Warhead po druhý. So blind, dying of fear, the people that I live in.
Music CZ. Co se vám tak, Ondro, nejvíc povedlo od vašeho vzniku? Jste na světě 2 roky, jste hodně mladá kapela, průměr 17 let teda, a mastíte to takhle, takhle super teda. Já bych řekl asi teďka poslední úspěch, na který jsme docela hodně pyšní, je, že se nám povedlo předskakovat kapele Exorcisfobia, což je tady v Česku docela hodně už proslavená thrash metalová kapela. A byla to pro nás velká čest a samozřejmě ta radost byla ohromná. Zkušenost pódiová. Určitě taky. To všechno přijde, ale ta sláva, holky, mejdany, chlást, drogy, ale to vám bude 18 a víc, ale... Máte nějaký videoklipy? Videoklipy zatím bohužel nemáme, ale plánujeme do budoucnosti, kdyby se nějaké skladbě extra dařilo, tak plánujeme určitě nějaký ten klip obrázek udělat. Dát dohromady. Mm. Jaký události by v budoucnu naplnili vaše metalový sny? Třeba, jo, hele, kdyby vám zavolali kluci z Megadeth nebo Slayer, že by vám rádi předskočili. Trefil jsem teď kapely, kterým byste panáka neodmítli? Tak určitě samozřejmě pro Megadeth hrát by bylo samozřejmě obří čest. Co to... Hrát a umřít, jo. Samozřejmě byla by to velká čest. Jsou to vlastně naši víceméně hrdinové, by se dalo říci. Vzory. Ano, přesně. Ty největší. Ano. Co koncerty? Pozvete nás na nějaký v nejbližším budoucnu? Ano, samozřejmě teďka nejbližší koncert, který my máme v plánu, je 6. července v klubu Modrá Opice. Mm-hmm. Budeme tam společně hrát s kapelou XH a budeme moc rádi, když se stavíte. Tak já myslím, že po dnešním rozhovoru a po tom, co si tady pouštíme vaše skvělý trashový věci, že by pár fanoušků jste mohli nabrat zase, tak doufujeme, že to tak dopadne. Potkáváte se dohromady i mimo zkušebnu? Jako chodíte spolu třeba na pivo? To ještě asi ne, vy. Tak, nebo na limču. Chodíte spolu na limču třeba a probíráte tam ty věci tak, okolo kapely? Tak občas samozřejmě se domluvíme, že třeba něco hodíme na grill, jo. A pokecáme. Taky spolu jako hodně jsme i do videoher, takže si třeba sem tam spolu zahrajeme nějakou tu videohru. Mm-hmm. A taky spolu občas zajdeme na nějaký ten koncert. Zrovna teďka. Abyste nabírali zkušenosti. Ano, samozřejmě. I tím, jak vidíte, jak ty borci si vedou na těch pódiích, no jasně. Ono je navštěvování toho koncertu, že člověk si okouká, kdo hraje. Já jsem osobně takhle okoukal už hrozně jako věcí, zjistil jsem, že vlastně každý hraje úplně jinak na ten nástroj, že každý má ten svůj styl a od každého si jako no, jasně. Může člověk něco odníst. Ano. Takže určitě chodit na ty koncerty i jako divák je velmi přínosný. Určitě, určitě. Decaying War Dead je další věc, kterou si tu pustíme z vašeho debutového alba. Jdeme poslouchat. We'll be right back.
Ondro, řekni nám, kde najdeme skupinu Atomic or Dead na netu. Takže naší hudbu můžete nalíst na většině streamovacích platformách Spotify, Apple Music. Celý tady to album. I na YouTube, ano, celý tady to album. Tam můžete najít a můžete se ho poslechnout. Dobře, fajn, výborně. Já ti moc krát děkuju za návštěvu a ať se daří trešákům ze skupiny Atomic or Dead. Pozdravuji kluky a těším se na vás zase někdy příště. Ahoj. Děkuju, mějte se hezky. To je pro dnešek úplně všechno. Příště tu se mnou bude Láďa Křížek, Krejson, Brown Band, Trilobit Rock a Tomáš Opluštil, pořadatel motosrazu K10 Clean Gang. Od mixu vám mává jako každý týden ze studia a vy pro Prochor. Od mikrofonu se s váma loučí Kusovka a vážené rockerky, rockeři a případně i rockerčata. Už teď se na vás těším zase příště.